Nechal jsem se vysadit v drábských světničkách. Kačka pokračovala do Liberce a já půjdu na krásnou vyhlídku na Mužský a pak něco vymyslím, nějakou cestu. Samozřejmě to bude asi až zítra, někde tady přespím a zítra naplánuji nějakou krátkou trasu, tak aby mě tady zítra odpoledne Kačka mohla někde nabrat. Už se bude brzo stmívat, v podstatě už se šeří, i přesto je tady poměrně hojná návštěvnost, potkal jsem tady asi 10 lidí. Je to pěkný a jednoznačně oblíbené místo. Dálnice tady teda samozřejmě hlučí a ať se říká, kdo chce, co chce. Tam, kde jsou ještě v Čechách hezký zbytky přírody, tak prostě dálnice nemá co dělat. Jsou určitě jiný způsoby, jak zařídit dobrý cestování, jak tu dálnici víc ty nudy, ale no, to sem teďka nepatří. Tak a já pokračuju po červení. Dneska jsem poprvé vyrazil bez Niky. Budu tady úplně sám, vždycky mám s sebou psa aspoň, nebo teda Fenku. Někdy i oba, ale většinou beru jenom Čubu s sebou. Ahoj. Takže možná mi bude trošku smutno, nebudu tady mít žádnou společnost. Nevzal jsem si ani žádnou knížku. Mám sluchátka na mobilu, no, který samozřejmě se celkem i rychle vybije, takže je otázkou, jestli je použiju. Zvládnu si nějakou dobrotu k večeři a pak se budu válet hezky ve spacáku, v teplíčku. No, teplo je i teď, je nad nulou, sníh je takový poměrně mokrý, lepí se, můžou být tak, ale nevím, no, 2 stupně. Mám pocit dokonce v autě, že na tak poměru byly 2 stupně, takže plus minus něco takového bude. To znamená žádná velká nepohoda rozhodně nehrozí. Tenhle víkend má foukat orkán, ale někde na horách, na hřebenech, tady je úplně bezvětří. Takže všechno v klídku, v pohodičce a já se pěkně projdu. Jsou tady pěkný výhledy, teďka začaly svítit ty vesničky kolem. Možná až budu nahoře na Mužským, tak bude docela zajímavý výhled do krajiny. V podstatě budou vidět jenom rozsvícený vesničky z poměrně vyvýšeného místa, široko daleko do kraje. Tohle místo stojí za návštěvu. My jsme tady byli v létě před nějakou delší dobou, před pár lety, a i v zimě teda je tady moc pěkně, je tu větší klid, v létě je tady dost provoz. No, uvidíme, co mě potká dál směrem teda dovnitř HKO. Tady jsem pořád tak nějak na okraji. Zítra takové uvidím nějaký místa, kde jsem ještě nebyl.
Tady je celkem zajímavý výhled. Nepůjdu moc blízko radši. Mohlo by to klouzat. Závodalí tu není, ale výška dolů to je takových 30 metrů. A tadyhle jsou vrcholky stromů v podstatě. Takže výška celkem značná. Když to nasměru takhle dolů do lesa, tak se trošku zesvětlí obraz. Teďka v horní části je vidět nějaký poměrně veliký rybník. A dálnice se táhne jako had.